den, sledujete náš rozhovor s... A dnes si budeme povídat o tom, kam se ubírá střední školství. Mým dnešním hostem je ředitel Masarykova gymnázia v Vsetíně Martin Metelka. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, začal nám nový školní rok. Je ten letošní nový školní rok v něčem jiný než ty předcházející? Z hlediska studentů je určitě na naší škole nový v tom, že někteří vyučující odešli na zasloužený odpočinek, jak se říká, do důchodu. Noví, mladí, nadějní posílili náš sbor. Získali jsme nově akreditaci, která nám umožňuje uznávat mezinárodní takzvané AP zkoušky jako náhradu některých předmětů v rámci maturity. Pokud se týká pedagogického sboru, tak tam si myslím, že z pohledu učitelů nic zásadně nového není, kromě toho, že došlo k určitým úpravám školního vzdělávacího programu s nástupem nového pojetí výuky informatiky, ale pokud se týká stavu studentů, počtu tříd a tak dále, tak tam evidujeme pouze jedinou změnu, a sice, že máme o jednu třídu navíc v rámci učebního oboru ošetřovatel na střední zdravotnické škole, jinak hlásíme setrvalý stav. A z mého pohledu asi to, že letošní školní rok je vlastně posledním v mém aktuálním funkčním období, takže na jeho konci mě čeká nový konkurs a nebo případně nové působiště, takže já v tuhle chvíli se spíše, řekněme, po vzoru řádného hospodáře snažím, abych v případě, že budu školu předávat, tak abych ji předal v pořádku a pokud možno v lepším stavu, než jsem ji převzal. K tomuto tématu se ještě dostane. Mě zajímá, k čemu jsou dobré ty AP zkoušky, o kterých jste hovořil? Víte co, AP zkoušky, to je vlastně certifikát, který mohou získat studenti, kteří se zapojí do programu Centra pro talentovanou mládež, což je naše partnerská organizace, která pod patronátem Johns Hopkins University v Americe organizuje online vzdělávací kurzy na různých úrovních a v různých oblastech vzdělávání. Od přírodovědných až po humanitní obory, matematiku, výpočetní techniku, ekonomii a tak dále. Ty kurzy mají různé úrovně, takže na naší škole se do nich mohou zapojovat vlastně už studenti nižšího gymnázia, to znamená od té šesté třídy, ale ty nejvyšší úrovně, to jsou právě kurzy zakončené takzvanou AP zkouškou, AP jako Advanced Placement zkouška, kterou už uznávají některé zahraniční i naše domácí univerzity jako součást přijímacího řízení, to znamená absolvování takovéto zkoušky, předložení toho certifikátu, může tomu uchazeči pomoct při přijímacím řízení. A zároveň Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy od loňského roku vyhlašuje takový pilotní program, v rámci kterého se mohou střední školy, gymnázia zapojovat do toho pokusného ověřování, v rámci kterého právě mohou studenti místo třeba maturitní zkoušky z biologie předložit tento certifikát, kterým dokládají, já jsem absolvoval tento kurz, mám tady toto potvrzení, mám tuto zkoušku a na základě toho je jim maturita z biologie uznána. Aniž by konali ve škole. Takže jsou případně přijati na nějaké další vzdělávací programy. Ano, to také. Je to něco podobného, když bych to měl přiblížit, to, co se běžně u nás děje, týká se cizích jazyků, takové ty jazykové certifikáty. To už je poměrně běžné i v naší škole, že pokud student má ten jazykový certifikát té příslušné úrovně, ať už je to B1 u druhého cizího jazyka nebo B2 u toho prvního, tak jim může nahradit tu školní část maturitní zkoušky. Ta je mu automaticky uznána a má jakoby
o jednu zkoušku méně, na kterou se musí připravovat. Takže to není, nenahrazuje to, řekněme, nějaké ty SAT testy nebo TEFL testy, které jsou nutné pro přijetí na univerzitu? Ne, je to něco, co je jakoby i z pohledu těch zahraničních univerzit vnímáno jako jakýsi nadstandard, jako něco, k čemu může být přihlédnuto, ale plné nahrazení té přijímací zkoušky si myslím, že to v tuto chvíli neznamená. Vy jste mluvil o tom omlazení vašeho učitelského sboru. Jsme u takového tématu, které je dosti aktuální, a to je nedostatek pedagogů. Jak moc se to projevuje na Vsetínském gymnáziu, potažmo na střední zdravotnické škole? Musím říct, že různě, protože samozřejmě z pohledu gymnázia, možná i gymnázia na malém městě, které jistým způsobem může představovat i zajímavou pracovní příležitost pro řadu vyučujících, tak tam se s těmi problémy až tolik nesetkáváme, respektive takovou jakoby naší vlastní prací a úsilím jsme zatím stále schopni tu vlastní potřebu pokrývat, i když samozřejmě ty rozdíly jsou zřejmé, těch vyučujících společenskovědních předmětů se nám hlásí více než třeba vyučujících přírodovědných. Ten nedostatek vyučujících matematiky, fyziky a třeba i výpočetní techniky, ten je trvalý, to všichni víme, ale myslím si, že pořád na gymnáziu nejsme v takové situaci, jakou musí řešit mý kolegové na základních školách, kde samozřejmě ty nároky na toho učitele, ne třeba z hlediska odbornosti jenom, ale z hlediska i toho výchovného působení, jsou velmi, velmi vysoké, a tam samozřejmě sehnat kvalitního aprobovaného pedagoga navíc doplňuji, to je důležité zmínit, protože to je velký rozdíl, aprobovaný a neaprobovaný pedagog, tak to je samozřejmě a může být velký problém. My, co skutečně řešíme a kde toto pociťujeme velmi citlivě, tak to je na zdravotnické škole a týká se odborných vyučujících, abych to řekl úplně správně, vyučujících odborných zdravotnických předmětů. Tam si myslím, že zase to je situace, která bude velmi podobná jako na jiných středních odborných školách, kde prostě ten kvalifikovaný odborný personál, který zná tu praxi a zároveň má nejenom to pedagogické vzdělání, ale i vůbec tu chuť pracovat v tom školství, tak ten se zhání opravdu těžko. Řešili jsme to intenzivně s přechodem teď na nový školní rok. I s tím, jak už jsem zmínil, máme navíc jednu třídu, to znamená více praktické výuky, více dělení skupin, takže tam jsme měli skutečně zvýšenou potřebu a tam jsme ji uspokojovali jenom velmi, velmi složitě, protože zkrátka, ať už si o tom myslíme cokoliv, nebo s přáteli u vína, s kamarády v hospodě, hodnotíme práci pedagogů jakkoliv, tak asi tak úplně jednoduché to nebude prostě, když ti lidé toho nechtějí dělat. Na druhou stranu platy pedagogů se zvyšují. Pozorujete aspoň drobně nějakou změnu k lepšímu? Třeba, že ten zájem se zvyšuje o to pedagogické povolání nebo vůbec o to zůstat vlastně po studiu ve školství? Tady musím říci, že z mého pohledu ano. Já jednoznačně už jen za tu dobu, co jsem na Vsetíně, tak vidím změnu k lepšímu. Skutečně i mě jako řediteli se s těmi mzdovými prostředky lépe pracuje, než to bylo na začátku. Mohu skutečně více diferencovat a lépe odměňovat tu aktivitu těch vyučujících nad ten základní platový rámec, což si myslím, že je velmi důležité. Jinak ale samozřejmě
ty mzdové prostředky jsou motivátorem jenom do určité míry, není to samospásné, rozhoduje celá řada dalších faktorů i samozřejmě to, jak se vyvíjejí platové podmínky v ostatních odvětvích, jaké mají ti potenciální uchazeči srovnání. A samozřejmě to, co v tom školství řešíme také opakovaně a je docela složité a problematické, je možnost nějakého kariérního růstu, který třeba v porovnání s jinými profesemi není tak významný. Spousta lidí, kteří vystudují pedagogickou školu, tak do toho školství nejde jenom proto, protože mají pocit, že jaksi studenti, nebo ta mentalita studentů se natolik změnila, že už je to spíše jakosi problematické a že by to možná těžko psychicky zvládali. Změnila se nějak mentalita studentů za dobu, co jste ve školství? Respektive kam se ubírá ten způsob výuky a způsob jednání s těmi žáky a vůbec ta vzájemná interakce? Samozřejmě každé zobecnění bude pokulhávat a z každého pravidla se najde výjimka. Protože pracujeme s lidmi, ať už to jsou dospívající nebo dospělí, tak tam ta pravidla vždy fungují jenom do jisté míry. Možná je to tím, že i já jsem zestárl, ale skutečně mi přijde, že když jsem kdysi začínal, tak jsem často se přistihl při tom, že jako mám mentálně, aspoň tak mi to přišlo, blíž k těm studentům, než k těm některým kolegům. Teď už se mi to tak často nestává, musím říct, tak určitě ta změna je i ve mně, ale myslím si, že skutečně je i na straně těch dospívajících. Asi na to nenajdu jednoduchý příměr. Někdy mě ale přijde, že zatímco třeba má generace, když si vzpomenu, co jsme tak vyváděli ve škole a jak jsme se u toho tvářili, takže možná my jsme navenek vystupovali tak jako pokorněji, skromněji, bojácněji a vevnitř jsme byli jako dost jako tvrdí a leco jsme vydrželi, třeba i nějaké hrubší zacházení jsme tolerovali, aniž by to na nás zanechalo nějaké vážnější šrámy. Teď mi přijde, že se občas setkávám se situací opačnou, že možná tam, kde ti mladí lidé na nás starší mohou působit tak jako příliš sebevědomně, bohorovně, takže naopak je to slupka, která skrývá často velmi křehké jádro, pochyby, nejistoty, ke kterým samozřejmě přispívá i ten rychlý běh věcí v ti naši studenti, teď čerství absolventi, se museli vyrovnat s tou jako pandemií, která samozřejmě pro nás dospělé z hlediska třeba 50 let života, nějaké 2 roky, jsou relativně krátká doba, pokud je někomu 13, 14 a tohle ho zasáhne, vnímá to jinak, sotva tohle odeznělo, začala válka na Ukrajině, což samozřejmě v tomto věku oni také často velmi velmi silně vnímají a z toho potom mohou vyplývat úzkosti, pochyby o tom, co vůbec se sebou, jak v budoucnosti ten svět bude vypadat, ale to si myslím, že máme všichni a jak jsem řekl, tady každé pravidlo má svou výjimku, ne všechno funguje stoprocentně, my samozřejmě musíme k tomuto přistupovat vždy velmi obezřetně, protože všechna tahle jednoduchá poučení selhávají ve chvíli, kdy před sebou máte skutečně nějakého zhrouceného človíčka, který prostě potřebuje nějakým způsobem pomoct a v tu chvíli je úplně jedno, jaká je doba nebo co my si myslíme nebo nemyslíme. Z hlediska učitelů, abych nemluvil úplně vážně, ale si myslím, že vždycky je to tak, že je dobré si vzpomenout na sebe, tak já vždycky, když jakoby
slýchám, jak ta dnešní mládež je jakoby taková nebo onaká, tak si vzpomenu na to, co jsme my dělávali a co jsme dokázali vymyslet a myslím, že jsou úplně zlatí. Vy jste hovořil o tom, že vlastně na některých těch studentech i třeba ta válka v Ukrajině a ten covid zanechal neúplně pozitivní následky. I v souvislosti možná s tím jste získali toho školního psychologa. Jak vážný to je problém tady u nás? Nemám srovnání. Nedokážu říct. Nicméně my jsme získali novou kolegyni na pozici školní psycholožky těsně před začátkem té covidové pandemie a musím říct, že to bylo opravdu štěstí v neštěstí, protože ta epizoda samozřejmě otevřela spoustu problémů, které dříve se neřešily nebo minimálně zintenzivnila některé, které třeba nevyžadovaly takovou pozornost. Postupně se situace vyvinula do té podoby, že dnes máme školní psycholožku tedy na plný úvazek a musím říct, že se rozhodně nenudí s tím, že to ale nemyslím tak, že by se dělo cokoliv mimořádného nebo nevhodného, co se neděje na kterékoliv jiné škole. My už předtím jsme měli sekci výchovného poradenství, kterou zastávali vlastně tři kolegyně a tu jsme doplnili o tady tu roli té školní psycholožky. Jejíž role jsou různé. Ona spolupracuje s vyučujícími na vytváření vhodných strategií třeba práce s třídním kolektivem, tak aby se ty vztahy vhodně nastavovaly, udržely, poskytuje individuální konzultace studentům, v případě potřeby poskytuje individuální konzultace i rodičům, samozřejmě je k dispozici také pedagogům a je nám zkrátka nápomocná ve všech situacích, kdy to, co ve škole řešíme, přesahuje tu naši pedagogickou odbornost a zasahuje do té její odbornosti psychologické. Jestli se to v minulosti stávalo méně a ta potřeba byla menší a teď je toho více, nevím. Je možné, že jsme třeba k tomuhle nebyli úplně pozorní a nebylo to samozřejmě v tom případě správně, tak my v každém případě si tu spolupráci velmi pochvalujeme a myslím si, že je to velký posun k lepšímu. Vy jste mluvil o těch vzájemných možných konzultacích směrem ke studentům, tak mě napadá, jsou ti studenti v dnešní době, kdy ta komunikace probíhá především na sociálních sítích a velmi zjednodušeně schopni vůbec formulovat ty své požadavky a myšlenky. Jak jsou na tom v porovnání s naší generací? No, pokud se týká přání a myšlenek, myslím si, že jsou schopni je formulovat velmi pregnantně a často i velmi napřímo. Takže z tohoto pohledu určitě není problém. My víme, co oni chtějí a co si myslí. A oni nám to velmi často a rádi sdělují. Což je samozřejmě v pořádku, tak to má být. Na druhou stranu máte samozřejmě pravdu, že komunikace prostřednictvím sociálních sítí oslabuje ten mezilidský kontakt a možná i to je jeden z důvodů, proč možná studenti naopak častěji, než by se zdálo, rádi vyhledají třeba i školního psychologa a zkonzultují s ním některé věci. Myslím si, že já třeba jsem z generace, pro kterou tohle jako není úplně samozřejmé přijmout. U nás to bylo tak, že pokud se nic neříká, tak to znamená, že je všechno v pořádku a když je něco špatně, tak se na to upozorní a jde se dál. Teď samozřejmě
studenti a vůbec jako mladí lidé jsou zvyklí více o svých pocitech hovořit, více je sdílet a v tomto ohledu si myslím, že třeba právě možnost promluvit si s někým, kdo není kamarád, kdo není zároveň vyučující, takže vás nebude známkovat v příští hodině, nepojedete s ním na školní výlet a podobně, ale stojí jaksi stranou, zároveň je jakoby jeho rolí vás vyslechnout a třeba vám dát prostor, ne hned vám říkat, co je dobře a co je špatně, nechat na vašem zvážení, jak s tou situací dál naložíte. Takže to není úplně od věci a já třeba sám už jsem taky několikrát za paní kolegyní byl a některé věci jsem s ní konzultoval, protože samozřejmě já ve své roli jako manažerské jsem jakoby i pod takovým vnitřním tlakem přijímat rychlá rozhodnutí, jednoznačná a v situaci, kdy pracujete s lidmi a není jich třeba málo, to nevždy je možné a v takovém případě určitě konzultaci doporučím. Pane řediteli, tak já vám přeji, ať ten nový školní rok přežijete nejen vy, ale celý váš učitelský sbor ve zdraví. Dámy a pánové, mým dnešním hostem byl ředitel Masarykova gymnázia a střední zdravotnické školy Vsetín, Martin Metelka. Díky za rozhovor a nashledanou. Také děkuju. Nashledanou.